Renšem jsem Jakub, jo. To, co se tady v Milovicích, jo, v té ty důstojnické bytovky, teď ty budovy, no, ale teď se můžeme podívat na to, co mě dělat hezkýho. Takže na to. Část třetí. Prohlídka přízemí. Chodové dveře, ty budovy, jo? No, ale jste pár takhle říct, jo? A tam to je konečný. Jde se na to. Tady to je konečný. Takže musím zase jít na tvoru po schodech, do první patra, přijít to a na druhou stranu se dostat do přízemí. Tak půjdem. No. Ty vole. Čo? Tak když se podíváme do těch místností. Ty vole. Tady to je uzavřený, koukám. Jo, zablokovaná místnost. Ten vchod je zablokovaný, koukám, že už teprve poslední, že jsme někudy dostali. Nudy, tak. Podíváme se do těch místností. Jo. Jo, takový pěkný krápník na stropě se vytvářeli, ty jo, pojď se na to, kurva. Jo, to bylo pěkný, vypadá, ty jo. Hele, to je nějaký tmavou místnost tady, pod skrama. Hele, kutínko, pokud malé. Podíváme do toho křídla, ne, budeme si řekl dál ještě. No, tady to je konečný už, tak.
To je pěkný člověče. No, to vypadá jaké beznadějně. Rostr, čtyřramenej, malinko poškozený. Že tady chybí ten kryt skliněnej do žárovku. No ale je to v pořádku. Tyjo, tyjo, takový stan. Co se zvlášť na té velkosti podlahy, tyjo. To na druhý druhý se nejdeš taky. Okay, čo, vole. Hele, tak se pojďme, že na toto místnost, jo? Se podíváš takovou tu mapu. Asie hlavně, Evropy a část Afriky, jo. Jasně to. Tyjo. Tak to vypadá teda bez není, tak co? Česká republika. A tady. Ta Praha. A na Facebooku, ty vole. Hned král. Dobrý. Jo, tak. Půjdeme takhle skrz, jo. No. A teď si půjdeme takhle říct s chodbou. Tak, zablokovaný vchod na ty budovy, jo. Tak. Tak tady to pěkný vypadá, tady co? Ale tady to přízemí, ale tady jaký septik, vole. To ještě pěkně táhne, ty vole. Tady na pár kubík vody. To se tě pěkně táhne, ty vole. Tam jsou taky ty té gumy, protektory od osobního vozu. To je nějaká ta stěna policová. Půhledná, pojďte se na to. Jo. Trošku odkvíplá. A je tady spoda. Co je? Jo, jsou ty časopisy. Erotické časopisy, ty vole. Pojďte se na to. Jo. Rusky, ty vole.
benzín lil. No, prv. No, to je zase jiný. To se nedostanem. Jsme pasti. Jo, tam těla, kterž má. Hle. Opět takový septik při zemí. A že to byl ten kovej rám. Možná na to obrovské umyvadlo. Totálně, tyjo. Katotány. Tady je jaká bude, kde daleko, tyjo. Ještě takový ten starší tu na to byl, nebo co? Pánský pisárek, to možná byl. Jo, to je takové tyhle dřevní stěny. Vystavené skříně by si bývaly. Ale jsou takhle vesměs devastované. Tak jak to je jinak k nepoznání. Jo. Říkám, tam je ty propojené místnosti. Poslední dál. Konstrukce to topení, nebo co to bylo. Pomalu se to portí. Hele. To je ta bura na dveří zároveň. Akorát dostala to jako je ten otvor ve zdi. Takový průzor, pojďte se na to. Jsou ty pozemky spojení materiály. Bytek. Trošku rozhozený. Takový sovětský, tyjo. No, to jsme byli. Dnešní dobou. Všechno takhle zdevastovaný. Ale součástka od ty zářivky. Jo, to je staré ty čtyřtrubicové. Štek od dveří. Praha. Opár. Nevím, co tohle znamená. Tohle znamená, to nevím teda. To ještě jako nemám tušení.
tady jsou to už ty menší místnosti. Jo, se na to, hele, kancelářský stroj, tyjo. Tady je pěkný stolek sovický. Ty moduly od toho. Tyjo, to je pěkně vypadá, tyhle ty stěny. Kurva. Jdem, pojď. Ta prosklená příčka, koukám. Možná, že to bude ten velín. Opět taková ta starší tunel od sebe za septik, no. Jo, to musí vidět. No to jsou ty dveře. Tam jsme byli. Jsou tady průchozí místnosti. Hele, vysoký základ to má chutivo. A je to chutivo. Katař dostáhne ke štrpu, nebo? Můra tady, hele, smrti hlav. Květa. Opět jsme záchod vysoký. Že jsou ty pár skutků na tom, ty vole. Takový světi se na to zvyklí. Máme sportovací nádrž, mírně poškozená. No, to je už takový jakýsi obyčejný záchod, no. Každá ta větraná stupačka. Tak to jsi. Tak. Všechny ty místnosti zejší. Malé. Bylo to strašné. Jo. Jde se to, no. Ne, takhle není pořádku. Septik. Jo. Takový kanál. A zase to bude dobrý patro. No, sedeme se na sedlu do přízemí a tam to ještě pořádně koukneme.
Protože jak jste zpočátku viděli, že ta chodba je slepá, že ten nás skrze vidět až na druhou stranu, tak to musíme dělat, vyřešit takhle tímto způsobem. Tak, pojďme. Opět zablokovaný vchod do té budovy. Kurva. Náč, ty vole. Pěkný krápníky, ty vole. No to zase mou odsud uvolní, hele, nějaká ta bylinka dvoupásmová. Jo. Ty vole, náš. Tady se vidět takový tvoj koš, jo? Z 80. let, nebo z 80. 50. to. Na takový koš ještě pamatuju. Tak pojďme ještě. Uvidíme cesky, jako doufejme. Nic takového. Akorát jsou tady ty poškozené ty stěny, že se to pěkně odlupuje, nic takového jiného, kde tam bude. Je ty kancelářské nábytky, hele, fošna. Nějaká pěkná, člověče. No, trošku dřeva, umyvadlo, tatarka zdevastované. Třeba jak ta židlice, to jdeš taky. Lustr, pěti rameny, to je taky poškozený. To vidíme tady to. To byla ta technická místnost asi. Koukám tady za zdení už. Jo. Tak to byla ta technická místnost, takže tady pojistkové skřínky, kovové, tady ten hlavně elektrozaděč, tady býval, tady celou budovu, no, tady to je vedlejší, to už byl jako vyrobaný, pěkně všechno, ty vole. Ty vole. A tady kurva vesti, to je menší, nepatrně. A to jsou ty měřené obaly z kabelu, to je za to. Tak, půjdeme. Mám to cestu. Oh.
Hlavně pojistku a skříň. Tak na chvatr, ty vole. Ty čo. Co by našli do té tmavé místnosti? Mám se zase něco zajímavého vaši. No. Mám krátky psané papíry. Grafické údaje. No, takže se to. Je ta Jagoská kniha, nebo co? Jo. Ty jo. Čo? Kdy? No, jdeme kolo. Slyšel jsem vlastně něco si pro tránu pro zdraví, no, ale se podíváme ještě v těch místnostech pár. No, pak se podíváme ještě do toho prvního křídla z této budovy. No, pojďte. To je skutečně tady to, co? Tady záchod rozbitej. To vlastně můj. Tyhle zaseš taky, tyhle. Panskej tisár. Trošičku zdevastovaný, tady to pojďte se na tom ten kout, tyhle. Jo. Kudy, tyhle. Tak. Pojďme se do prvního křídla budovy, jo. Aby se nějakou 300 chodbou. No, tady si může někdo snad prolíst nějaký návštěvník této budovy. Tak někdo snad co? Koukám, to jsou ty skupiny, ten regál. Laťkovej. Jsou ty restální skříně. Takový už taková ta holá konstrukce na tom. Hele, to je nějaká ta barva inkoustová. Rudá. No víš, když jste to takhle natačili. To je takový kryt plastový. To je nějaké tohoto přístroje. To jsou ty pohledy. Hele, jsou panky ty. Jiří Jokínka. To je za to. Jdeš skrz, kam to vede. Mám už ten záruk, to je konečný. Jo. Mm-hmm.
Hele, tačí hnízdo. Prostě to je mi pána moc vámě, co? Katastrofální případ tady odehrál, no. To tak na kteří sovětských, jo. Tady je velmi klasik po té podlahy. Ale tady je vysí ten kabel. Tak, ještě pár místností a ukončíme to už, jo. To je takový zesypený antiseptik. Chudák tam zůstal, ty vole. Hele, to penářské trubky ještě jako zůstaly. Ve svislé poloze. Ale tady si někdo... Takže pořád nějaký tramp. Tak jo, hele, se loučím, no. Tak, mějte se hezky. Čau, čau.